Třetí srpnový týden patřil další tisícovce na okruhu WTA, kde startovala téměř celá tenisová elita, aby naposledy změřila síly před blížícím se US Open. Turnaj v Montrealu vystřídal neméně prestižní podnik v Cincinnati, který má více než stoletou tradici, a opět se české hráčky nestratily. Celkem tři se probojovaly mezi nejlepší osmičku, no a i když nakonec to finále bylo bez české účasti, tak o hezké momenty rozhodně nebyla nouze. Tak se pojďme podívat na vůbec nejhezčí výměny uplynulého týdne. Tento turnaj si nenechala ujít ani čerstvá olympijská vítězka Belinda Bencic, která zde předváděla znovu parádní tenis. Přesvědčila se o tom v zápase třetího kola i naše Karolína Muchová, pro kterou nakonec Švýcarka byla na její síle. Fantasticky Belinda Bencic. Tak co teď dokázala vrátit? Rychlé nohy, skvělé čtení hry a ještě lepší finální úder jsem ohodnotila jako pátou nejkrásnější akci turnaje. Pojď sem, kam jdeš, a net jak mazácky vyškolila Angelique Kerber světovou jedničku, se můžete podívat v následující výměně. Teď si zatleskám, to je varianta, kterou v tom ženském tenise zas tak často nevidíme. Na vítězství v semifinále proti Ash Barty to sice německé tenisce nestačilo, ale za tuto luxusní záležitost si u mě vysloužila bramborovou medaili. Životní turnaj zde zažila Jill Teichmann, která se poprvé ve své kariéře dostala do finále takto prestižního podniku a postarala se tak jednoznačně o největší překvapení turnaje. Ze zápasu této nesmírně sympatické švýcarské tenistky bylo opravdu těžké vybrat vůbec ten nejlepší moment. Já jsem nakonec zvolila výměnu z duelu proti její kamarádce Belindě Bencic, ze které je jasně patrné, jak těžké to tady s ní soupeřky měly. Fantasticky odbráněná výměna od Jill Teichmann. Kouzelnice Karolína Muchová znovu na scéně a tentokrát jako hlavní aktérka. Rodačka z Olomouce neustále ukazuje, jak kreativní a šikovnou tenistkou je, a tato výměna je toho nejlepším důkazem. No posuďte sami. No tak tohle bylo opravdu magické. Jill Teichmann ještě jednou, ale tentokrát se musela nejen v této výměně sklonit před umem Ash Barty, která slavila v Cincinnati už svůj pátý letošní titul. Za celý turnaj nestratila Australanka ani jeden set a opět potvrdila, že právě ona si zaslouží být na tomto pomyslném tenisovém trůnu. Kromě suverénního vítězství ve finále je také královnou minulého týdne v naší rubrice Top 5. Luxusní výměna nejhezčí toto zápasu a možná i celého turnaje, tak to je něco, a tady víte, jak těsné to bylo. Poslední velká prověrka před závěrečným Grand Slamem sezóny je známy, ale na stanici O2 TV Sport a O2 TV Tennis nás čekají v tomto týdnu dva podniky WTA 250 v Clevelandu a Chicagu. No a na obou turnajích máme svá žilízka v ohni, tak se nezapomeňte koukat a já se budu společně se svými kolegy těšit.